Takže dobrý den, milé uchazečky, milí uchazeči. Moje jméno je Dana Bittnerová a zabývám se tady oddělením vnitřních vztahů. A jedna z mých agend je podpora studujících na naší fakultě. A já bych vás v takovém krátkém úvodu seznámila s tím, jakou podporu Fakulta humanitních studií dává svým studentům, s tím, že na tu podporu můžete dosáhnout, nebo můžete si o ní říct a taky nemusíte, ale záleží na vás. Nicméně je vždycky dobré vědět, jaká ta podpora je a v jakých situacích a okamžicích je dobré si o tu pomoc a podporu říci. Ta podpora, nebo to, o čem já chci dneska mluvit, se týká 4 oblastí. Jednak oblasti studia, oblasti vztahů, oblasti wellbeingu a stručně se budeme zabývat nebo zmíním i možnosti nějaké ekonomické podpory, která je na Karlově univerzitě nastavena. Pojďme se ale nejprve podívat na to nejdůležitější, a to je oblast studia. V oblasti studia samozřejmě můžete čerpat podporu ze strany vyučujících, dále podporu poskytují ambasadorky na FHS, které pomáhají studentům, zejména prvních ročníků, se zorientovat ve studiu. A zároveň na univerzitě, stejně jako na fakultě, existuje možnost podpory nebo modifikace studia. Možná, že někteří z vás už to znají z doby, kdy jste studovali nebo když studujete na středních školách. Je to vlastně podpora, která má nějakým způsobem vyrovnávat rovné příležitosti ve studiu. Na fakultě humanitních studií, respektive na Karlově univerzitě, je tady možnost získat status studentů se specifickými potřebami. Je to status, který umožňuje právě studentům a studentkám obrátit se na odborníky, poradit se o tom, jak by mělo být to studium modifikováno, a na základě toho odborník vypracovává dokument, kde doporučuje vyučujícím a organizaci studia vytvořit takové podmínky, aby studující v tomto směru byl podpořen. Ty oblasti podpory se týkají různých znevýhodnění, týká se to zdravotních znevýhodnění, týká se to znevýhodnění na úrovni podpory studia při specifických poruchách učení a týká se to také podpory studentů s psychickými problémy. V tomhle směru je potřeba říci, že jeden ten program je už pro studující, kteří se dostali do studia, ale ta podpora je adresována i studujícím nebo respektive uchazečům o to studium. Tohle by vás možná mohlo zajímat v tom směru, že v případě, že studující na střední škole už nějakou takovouhle podporu, modifikaci studia čerpá, může v rámci přihlášky zaškrtnout, že žádá i v případě přijímacího řízení o modifikaci přijímacího řízení, které se může týkat navýšení času, může se týkat možnosti vyplňovat ten test do notebooku v případě, že člověk má to doporučení, že nemá psát ručně, ale že právě se preferuje psaní do toho notebooku. Možnost je také vykonávat tu zkoušku v nějaké separátní místnosti v případě, že ten studující nebo ten uchazeč je rušen nebo má to doporučení, že je pro něj výhodné, důležité vykonávat tu zkoušku mimo nějaké velké místnosti. Vraťme se ale nyní na tu, co se týká té podpory studujících se specifickými potřebami, jaké typy těch podpor se obvykle nabízejí.
Je potřeba na začátku říct, že ta podpora není úleva, je to opravdu modifikace, je to něco, co má přispět, nastavit ty rovné podmínky ve vzdělávání. Ty studijní podpory a opory se týkají jednak právě nastavení toho studia, to znamená možnosti získávat online přístupy do výuky, získávat audio a video nahrávky povinných kurzů, možnosti získávat studijní opory od vyučujících, možnosti v případě zkoušek získávat navýšení času na to studium, asistenci při studiu v případě, že třeba potřebujete spolupráci kolegů, kteří by vám poskytovali svoje zápisky z přednášek a tak dále. Kromě těchto typů pomoci je tady možnost také získat nějaké pomůcky pro studium. Velmi často je možnost přes univerzitu získat třeba tablety, když člověk potřebuje, nebo je tady možnost získávat přístup k bezplatným xeroxům a tak dále. Pojďme se teď podívat na druhé téma, a to je téma vztahu. Protože ta podpora studujících na FHS se týká i toho, že i ty vztahy jsou monitorovány a jsou podporovány, aby člověk se cítil součástí akademické obce. Jednak tady funguje spoustu spolků, s kterými se můžete seznámit ve vestibulu fakulty. Ta nabídka je poměrně široká a zároveň vy sami můžete přijít s nějakou iniciativou, založit nějaký spolek, který by naplňoval vaše zájmy a týkal se toho, co vy sami máte rádi. Například v tomto roce studenti prvního ročníku přišli s nápadem deskoherního klubu a myslím si, že tady v rámci doprovodného programu můžete také navštívit jednu z učeben, kde právě probíhá hraní deskových her. Kromě toho můžete také se obrátit na oddělení vnitřních vztahů v případě, že byste chtěli nějakou podporu při řešení vašich vztahů s především vyučujícími nebo zaměstnanci fakulty. Co se týče wellbeingu, tak je tady podpora, která má materiální povahu. Máme tady relaxační zónu. Před fakultou studenti ze spolku Pučmelout vyrobili nebo vybudovali krásnou přírodní zelenou zónu, džungli, kde vlastně probíhá i zelená výuka a zase se studenti mohou zapojit do aktivit, které jsou spojeny s permakulturou, s pěstováním včel a tak dále. A máme tady relaxační zónu, vlastně místo, kde ti studenti mohou pobývat a mohou se cítit dobře. Stejně tak začala tady fungovat od letošního roku studentská kavárna, to znamená, že studenti sami manažují a organizují kavárnu. K tomu se ještě vrátím. Samozřejmě součástí wellbeingu je psychologická podpora, která je organizovaná jednak na úrovni fakulty. Máme tady jeden kurz, který nabízí jógu a mindfulness a dále fakulta spolupracuje s akademickou poradnou na pedagogické fakultě, s Centrem Karolína, které poskytují psychologické služby. Ty psychologické služby mají povahu konzultací. To znamená, že lidé studující, kteří mají nějaké nejistoty, problémy se studiem, problémy se svými vztahy, problémy z psychického rázu, tak se mohou na tyto instituce obrátit a je tam možnost bezplatné konzultace s tím, že odborníci na těchto pracovištích potom navedou toho studujícího na nějaké řešení té aktuální situace.
V tomto směru je tady také to naše oddělení vnitřních vztahů, které může být prvním záchytným bodem pro to, abyste šli zkonzultovat tu svoji situaci a zase to naše oddělení vás někam nasměruje. V rámci Centra Karolína existují podpůrné skupiny studentů, kteří se potýkají s nějakými problémy a vzájemně konzultují a nabízejí si pomoc. Takže si myslím, že v tomhle směru je to taky vlastně jako vstřícné a podpůrné. Tak. A poslední, co tady na tom slajdu mám, je, že pro studující s těmi specifickými potřebami z hlediska toho well-beingu se nabízejí různé další služby a v tomhle směru třeba studující, kteří chtějí bydlet na pokoji sami a mají to doporučené od toho odborníka, tak fakulta může platit druhé lůžko na pokoji, aby tady byla možnost právě toho dobrého pocitu z bydlení. Poslední téma, které chci zmínit, je možnost podpory v tíživé ekonomické situaci. To neorganizuje fakulta sama, ale probíhá to přes celou univerzitu, kdy možnost sociálních stipendií organizuje rektorát a podle vlastně těch pravidel. Kromě toho ale je i možno pro studující se zapojit do různých aktivit fakulty humanitních studií a získávat stipendium. V tomhle směru bych právě chtěla upozornit na to, že tady funguje kavárna, funguje tady recepce, do čehož jsou zapojeni studující a mohou za stipendium získávat dobré zkušenosti právě s těmito provozy a zapojit se právě do činnosti fakulty. Když mluvíme o pomoci, tak na jednu stranu je důležité pomoc dávat nebo ji vlastně dostávat, když se v nějakém ohledu cítím znevýhodněn, cítím potřebu, aby mi někdo pomohl, ale zároveň je tady možnost také se do té pomoci zapojit. To znamená přes Centrum Karolína, přes univerzitní pracoviště je možné se zapojit jako asistent a poskytovat svým spolužákům, spolužačkám podporu v oblastech, které oni sami jí potřebují. Tak. V tomhle směru je vlastně dobré vědět, kde získám informace, další informace o možnosti, jak získat podporu nebo jak se do té podpory zapojit. Jednak je možné získat informace na našich webových stránkách a jednak na stránkách univerzity a zase již zmiňované Centrum Karolína v tomto směru je přímo zaměřeno na podporu studujících. V tomhle směru Centrum Karolína vydává různé příručky, stejně jako na našich stránkách jsou odkazy a doporučení, které se týkají podpory, pomoci a modifikace studia. V případě nějakých jako problémů na úrovni vztahu, na úrovni fungování fakulty, je vlastně dobré vědět, na které lidi se mám obrátit s prosbami nebo s žádostí o vyřešení nějaké situace. Jednak jsou tady lidé na pozici kontaktní osoby pro studující se specifickými potřebami a je tady instituce proděkanátu pro vnitřní vztahy. V případě, že byste se dostali do nějakých takovýchhle potíží, jak kontaktní osoba, tak proděkanka pro vnitřní záležitosti nebo pro vnitřní vztahy jsem já, takže je vlastně dobré se obrátit na mě, napsat mi mail, nebo moje místnost je v místnosti 016. To se týká nejenom až okamžiku, když budete přijati do studia, ale i v okamžiku nyní, když se třeba připravujete na přijímací zkoušky, tak je možné se mnou zkonzultovat to, jak má být připravena vaše přijímací zkouška, nebo vás ubezpečím o tom, že ta vaše přijímací zkouška bude vám přizpůsobena dle modifikace, které máte ze středních škol.
V případě, že nemáte důvěru ve mně, můžete se obrátit na jakéhokoliv vyučujícího. Vždycky je důležitá důvěra při tom, když člověk řeší nějaký problém. A ten dotyčný potom vám nějak poradí nebo vás přesvědčí, že můžete ve mně důvěru mít, ale vždycky je dobré se obrátit na někoho, kdo vám s tím pomůže, neodkládat potřebu si nechat pomoci. A v rámci toho i na Univerzitě Karlově pracuje, nebo je tady institut ombudsmana, ombudsmanky, na kterou je také možnost se žádostmi o nějakou podporu, řešení situací obrátit. A můj poslední slide je vlastně jenom takový podpůrný, mobilizační, že vlastně je velmi důležité monitorovat svoje vlastní možnosti a v okamžiku, když vím, že si s tou situací nedokážu poradit, tak vědět, že mám právo a že je rozumné si o tu pomoc a podporu říci si dříve než později, protože v tomhle směru je důležitý mít svůj život ve svých rukách. Děkuji za pozornost a teď, kdyby se kdokoliv chtěl se na mě obrátit, na něco se zeptat, buď to takhle otevřeně, anebo potom soukromně, tak jsem tady k dispozici. Děkuji.